milí dámy a milí pánové, ladies and gentlemen, teď bude krásné představení od Aničky, vodní tanec. Koukali jsme na olympiádu, teď děláme každou disciplinu, co jsme viděli. Úžasná sestava, to si zaslouží nejvyšší hodnocení, dej to určitě. To malá žába. Můžeme se do finále. Už je konec? To bylo úžasné. To bylo moc krásné.